Tak já jsem si pro vás připravil tři oběti z Collection Sleep. Bude to hlavně body dictionaries, takže klasický problém, když si nemáte dictionary, když tam ten klíč je, když tam není, tak vám to hodí key error, jak se s tím vyrovnat v kódu, když nevíte, jestli tam bude nebo ne, různýma ifama, když si pamatujete ten zápis, tak to taky dokážete jednou řádkou, já ne. Můžete prostě použít tu taky prostě pořád před standardně definovaný get, jo, když hledáte nějaký klíč, který tam není, tak. A teď, když máte nějaký teda dictionary, který chcete prostě, aby se furt choval tak, že prostě kdykoliv se zeptáte tím standardním způsobem, aby vám to nehodilo výjimku, je tady default dict. Default dict vlastně znamená, že vám dává implicitní hodnotu pro každý klíč, když tam není. A to je jenom jako radě. Ten klíč, když tohle to zapíšete, tak to neznamená, že se tam zapíše, ale to znamená, že vám to prostě vrátí hodnotu takovou, že buď tam teda je, vrátí vám tu hodnotu, která tam je, anebo když tam není, tak vám vrátí takovou hodnotu, že zavolá tuhletu funkci bez parametrů. Je to trošku zvláštní možná, já to teda uznávám, že bych to asi udělal jinak. A v podstatě může tam zároveň tohleto, já nevím, jestli jste všichni věděli, že zároveň názvy typů jsou i nastavené funkce bez parametrů. Jo, který vám umožňují buď přetypování, anebo většinou reprezentují ty objekty s prázdným obsahem. To znamená, u integerů je to nula. No, když tam chcete dát dvojku, tak už to musíte takhle dát, že tam dáte jako funkci, která tu dvojku vrátí. No a tady jsem třeba dal, tohleto je třeba, tam tohle ještě budou příklady. Tam bude, že a když chcete vnořený třeba, aby existovaly vnořený slovníky, tak už musíte trošku sáhnout dál. Hledal jsem, jestli existuje kratší zápis, no asi ne. Proč tam je ta funkce? Já třeba nevím úplně, proč to tam je, ale třeba tady mám jeden příklad, proč by to tak mohlo být. Tak máte nějaký dictionary, který vám na základě toho, který tam máte, jo, klíče jméno souboru, to je XT, a bude vám to říkat, kdy jste naposled přistupovali k tomu souboru. A když ten soubor neexistuje, tak vám tam dá, nebo když ten záznam o tom souboru neexistuje, tak vám tam dá ten datum. No tak kdybyste tam dali hodnotu, tak bude pořád stejná, no. Ale protože tam dáte tu funkci, tak on to pokaždý zavolá. Takže když tam dáte, když se zeptáte toho slovníku, jestli tam ten soubor, kdy naposled jste se dotkli tohohle souboru, tak vám to prostě hodí současným datum. Nevím, proč to tak zvolili, protože se tady dost limitovali něčím globálním, ale dobře. Na co se to, řekli, dost často používá, bylo ten, že tam dáte ten seznam. Jo? Takže místo toho, abyste se nejdřív ptali, když teda procházíte na ty slova třeba v souboru a chcete si sestavit třeba tohle soubory v adresáři a tohle extenze se chcete se udělat seznam extenzí nebo typů souborů podle toho, jaký obsahu slova, tak třeba tohleto je jeden z těch způsobů. Vy vlastně nemusíte vůbec testovat, jestli tam už ten klíč je, ale prostě, protože když tam teda není, tak co to udělá? Zavolá to funkci list, to vám vrátí prázdný seznam a do toho přidá to slovo. Takže vy vlastně tady můžete přidat ty slova, přidávat pořád, i když tam ten klíč neexistuje. No já myslím, že tohle je celku jasný, když. Jak jsme už říkali, tady ta hodnota, co už tam byla, tak vám vždycky vrátí to jenom. To doteď moc nechápu vlastně, no, proč to tak jako by bylo zvolené. Vy můžete současně i nastavit tu hodnotu, jo, na tu nulu nebo na něco to jiného. Takže, a to už je vlastně, čím se tady není defaulty, existuje tam set default funkce, která na tom slovníku vyhledá ten klíč, pokud existuje, tak vrátí jednu hodnotu, pokud neexistuje, tak
vrátí tuhle hodnotu a ještě ji vlastně nastaví. Tak, to se volvám. Ještě projedu. Tady jsem měl takový základní pattern, kterému by se to asi používal. Chcete zjistit, kolikrát je nějaký slovo v nějakém seznamu. Tak, tady je to takový standardní věc, prostě projedu si to, zvýším počet těch věcí podle toho. Jiný zápis bude tenhle. Další věc, která to samý udělá, počet výskytů v seznamu vám bude řešit i objekt counter. Nevrací dictionary, vrací něco podobné jako dictionary, protože nejsou seřazený. Kromě 37. Ta klasa counter má ještě jiné věci zajímavé naproti standardnímu dictionary. Má prostě počet výskytů, které jsou nejčastější, to znamená N nejčastějších výskytů.